Vítejte, dnes tu konečně máme několik velkých novinek. Před sebou vidíte 5 prvních Ultra HD 4K disků, které postupně od června do srpna vydával Magic Box a bude v tom samozřejmě pokračovat dál. A abychom si je mohli se vší parádou vychutnat, máme tu především Samsung Blu-ray přehrávat 4K s funkcí HDR, kterou disky od Magic Boxu podporují, no a samozřejmě Samsung 4K televizi. Všechno jsme to propojili a těšíme se. Dneska si především rozbalíme disky titulu Batman vs. Superman, trochu si 4K nosiče představíme a testovat budeme v dalším videu disk Muž z oceli ve 4K. Jdeme na to. Magic Box si u tohoto velkého titulu dal záležet a natrhuje krom základního DVD nosiče, který samozřejmě většinu opravdových fandů moc nezajímá, především různé Blu-ray verze. Nemáme tu všechny, krom kinoverze na Blu-ray vyšla i prodloužená verze ve Future Packu a Steelbooku, kde je i 3D verze, vyšel i Digibook, no a samozřejmě už zmiňovaná 4K verze, která nás zajímá pochopitelně nejvíc. Takže v tuto chvíli si můžete tento titul pořídit v SD kvalitě, HD kvalitě, 3D a 4K Ultra HD, kde pokud máte nejdokonalejší techniku současnosti jako my od Samsungu, si můžete Batmana versus Supermana vychutnat v kinokvalitě. Už jste si asi stačili všimnout, že všechny 4K tituly od Magic Boxu mají jednotný design. Krabička je černá s výrazným nápisem 4K Ultra HD. Vzadu je upozornění, co musíte mít, abyste si film skutečně vychutnali. Balení vždy obsahuje i klasický Blu-ray, takže pokud třeba ještě čekáte s nákupem techniky, film si můžete užít v klasickém HD a třeba později si ho znovu pustit ve 4K rozlišení. Blu-ray 4K přehrávač od Samsungu umí přečíst datovou stopu z disku, takže ještě před samotným spuštěním nebo vypnutí stále vidíte v rozhraní, co si právě přehráváte. Ukázat vám přímo 4K zdroj obrazu nemůžeme z důvodu autorských práv, ale vidíte, že i naší HD kamerou tušíte, že plnost a dokonalost obrazu je výtečná, i když se nám v něm odráží světelné zdroje, ale to je naše chyba. Ještě se pojďme krátce kouknout na kovový Future Pack, který má 2 přední strany, vnitřní artwork a opět 2 černé disky, z nichž jeden obsahuje 3D verzi. Příště se tedy podíváme na Muže z oceli a tam už skutečně posoudíme obrazovou kvalitu v plném rozsahu. Uvidíte i ukázky a rozdíly mezi SD, HD a 4K verzí. Radost pohledět na tuhle kolekci, vybrat si může každý podle svých potřeb a my se těšíme na příště.